Krásný dobrý večer. Já jsem si říkal, že dlouho už jsme tady neměli stránky slovní hračičkové, už jsem to několikrát zmiňoval, tentokrát si dali záležet. Byla tam taková výzva zahrát si na protiklady. Jo, něco se řekne, jaký je protiklad. Jo, ministerstvo, protiklad, maxisterstvo. Chápete. Takže, zadání Pražáci? Praučitelé. Jasně. Od toho se odrazuje pravítko, levítko. Hezký bylo nemocnice, protiklad zdravice. To mě přišlo hezký. Podzim nad léto. Jasný. Pololetí polopadá. Jeseník není seník. Kdybyste náhodou někdo bez jeseníku, už víte. K tomu se váže domažlice venku Příbor. To nevím, kdo vymýšlel. Ono to dojde tak jako postupně. To další je ještě těžší. Mamut nemám hůd. A že ženy zrovna na to, tak... To je těžký taky. Anilín, aspoň kapr. Bojkot, mírkot. To nějaký přišlecký. Všichni víme, kde je Súdán, ale nikdo neví, kde je Lichán. Zeměpis pro starší. Pamatujete Čuka Gek? Taková krásná knížka. Kde je Čukotka, víme, ale Gekotka? V životě jsem neslyšel. Tohle se mi líbil. Hled do hudby. Sextet. Sex stříců. Tohle to je takový ostřejší. Deja ví. Deja neví. Myslím, že není nic proti ničemu, naopak oproti tomu poslednímu. Dálnice, protiklad, D1. To je hustý, pojďme na to.